ještě jednou, jak to je. LMFAO. LMFAO. Yeah. LMFAO. Drž mi palce. Vážení televizní diváci, Honza Cína bude LMFAO. Yeah! Já teda musím říct, že ta příprava na ten dnešní díl pro mě byla trochu psychicky náročná. Když jsem viděl ty originální klipy a třeba v tomhle klipu ten právě ten, jak to nazvat, ten inverzní, pán. Ten frontální twerking. Ano, abych, jo tohle. Jakoby řekl, tak jsem se trochu bál a musím říct, že se z toho zhostil teda skutečně. My děkujeme. To si právě, ne, Honza právě minule byl jako Madonna a měl trochu problém, aby jakoby se neukázalo něco, co k Madoně úplně nepatří. Ne, protože Honza tam stál v zákulisí před Madonou a říkal, teď byl takhle předkloněný a říkal, pindíku, zůstaň kde jsi, Měli jste i dneska nějakou motivační poradu před tím? Měli jsme jakoby, ukaž se, ale ne moc. No, uvidíme příště. Tak, Jakube. Yeah. Na úvod myslím, že to bylo velmi hutné číslo. Já teda z té osmičky vlastně soutěžících, co tady máme, si těžko umím představit někoho, kdo by lépe stvárnil ty pohyby, ty frontální pohyby, i když třeba Mirek Essler by taky by byl zajímavý možná. Při tom pohybování se... Já jsem s tím byl spokojen, se dá říct. Není tam nic, co by mě nepřekvapilo, že všechno bylo tak, jak mělo. Vše bylo na svém místě, že? Že? Až na to, že mě možná teďka mrzí, že jsem nevěnoval dost pozornosti děvčatům, že ano, která tam byla i se snažila možná na těch koulích, ale přeci jenom výjimečně muži nyní přitáhli svoji pozornost moji na ně. Ale samozřejmě
Zajímá mě to, co na to Michal řekne hlavně. Děkujeme, Ivo. Iva bude jenom cvičit dneska. Tak, promiňte, já nemám čas a work out. Yeah. Dost legrace, protože ono to vypadalo strašně zábavně a lehce a tak. Ale pozor, Honza u toho stihl s australským akcentem prostě odmluvit příšernou rychlostí spoustu slov. Dokázal u toho příšernou rychlostí tančit. U toho se dokázal tvářit, že to vůbec nic není a zahrát, že tohle to je v podstatě hudba jeho života. Takže si myslím, že to byl úplně fenomenální výkon a že udělal naprosto všechno. A co se týče frontálního twerkingu, tak jak říkal tady kolega předseda, všechno bylo tam, jak má být a já jsem ráda, že to tam i zůstalo. Já taky, děkujem. Děkujeme. No, tak Janku. Já když jsem se tady na to nastal číslo, na toho hodnocení připravoval, jsem se podíval na ten originál videoklip a zjistil jsem, že jsem dvoustej miliony a prostě, že to vidělo to opravdu vlastně jako hromada lidí, poslední asi zřejmě, kdo to ještě neviděl. A musím říct, že Honza se v tom evidentně prostě jako našel tady. Jako to. Bylo to super. Jenom jsem chtěl ještě k tomu, jak si představoval jako ty originál, ty frajery, to ještě si k tomu nedodal, že oni to celý dělají jako hobby, protože oni jsou, jeden je syn a jeden je vnuk zakladatele té nejslavnější černošské gramofonové společnosti Motown. Takže ty opravdu, pokud jdou hrát jako tenis, tak je to opravdu jenom jako legrace. To bych taky uměl. A legrace to byla od nich v tom klipu a tady taky. Mně se to líbilo. A ještě jsem chtěl, že ten rozsah, ty hloubky na to I'm sexy and I know it a potom ten rap, já to dokážu ocenit. Já tam ty hloubky nemám. Děkujeme. No. Michale? Já jsem v první chvíli teďka jenom chtěl říct, že jak jsem zaslech tu tvoji větu, jak jsem se vzpomněl na to, když jsem chodil na judo a jelo se jako do Jičína na závody a my jsme byli připravení v tělocvičně v Praze, že půjdeme k tomu autobusu a oni přišli, pindíku, ty zůstaň, kde jsi, já jsem nejel. Tak děkujeme Michalovi. Ale a můžu já teďka rozhodnout o osudu jako člověka? Ano. Kterýho člověka? Jeho. Ale až potom, až se bude bodovat. Ne, nech toho. Na konci. A to zkusí. To se boduje na konci. Dopředu. Neboj se, dočkáš se, budeš rozhodovat o osudech lidí. Honza Cina jako Elon. Děkuju. Sednout na naši pohovku je celá jenom pro tebe. Pecka. Více videí zdarma na novaplus.cz.